Ahoj, dneska mám pro vás skvělou nabídku, samozřejmě ne pro každýho. Je to nabídka, která je určená pro kluby, které mají licenci, střelnice, lidi, co mají komerční střelnice a chtějí si vyzkoušet pušky Antrek v akci. Mám tady krásnou pučovací bednu Antregu, kterou pučují kluci z Habresta. Jo, koukněte na Habresta Arms, volejte si o ní, domluvejte se. A co v té bedně všechno je, jo? Jsou tady 4 pušky, je tady pěkná šedá 16,5, ještě na to budou optiky, co mám nějaký jako podplutový informace, tak myslím si, že primárko v různých dílkách, podle toho, jak bude dlouhá ta puška, abyste to mohli zkusit i s optikama, který se na to hodějí. Pak je tady bronzová 14,5, ta je za mě jako top barevně, tady bych si pořizoval Antrega, tak se asi pořídím bronzovýho. Další je tady pískovka FDčko 12,5, taky moc pěkná, v cerakotu samozřejmě. A pro ty, kdo to mají rádi, krátký, nepotřebují si nic třeba jako já kompenzovat, je tady 10,5. V černém k těm puškám je tady ještě krom těch předpažbí, co jsou na puškách, možnost se podívat v té bedně, jaký Antrek předpažbí nabízí, tohle jsou v různých dílkách M-locky, pak jsou tady quadraily. Jo, zase v různých dílkách, v různých provedeních a v různých barvách, tohle je nějaký custom modrej, klasická černá. Myslím si, že když si to přivezete na střelnici, tadyhle je nějaký M-lock pro, kde Antregu něco vytkneme rovnou, protože myslím si, že když je něco M-lock pro, tak za mě už bych ty M-locky vyřezal i do té vrchní lišty, protože to nic nestojí, nebude se to špatně držet a když budete potřebovat si přidat kus railu, tak to sem nacpete, zatímco když máte plnej, což mám teďka i na tom unbrandedu, tak tam prostě už nic nedáte, já to snad vezmu a nechám si to tam vyfrézovat, abych měl delší možnosti tam nacpat věci. Jo, samozřejmě zase podle toho, jak to kdo potřebuje ověšený. Takže, jestli si tuhle pušku chcete půjčit, máte kde to odstřílet, zavolejte Honzovi do Habresta a domluvíte si, jakým způsobem si to přidáte, samozřejmě všechno na papírech a na licencích.